Tohle je strašně hustý. Tohle to je strašně... strašně hustý a hrozně se mi líbí. Jak to tak nějak funguje, no. Kornplou, Hecarim Elis. Takže to jsou zase pavouci. Jak se děkuju, dobrý nápad. Dneska akorát děláme reakce, takže... dneska se na to podíváme. Tak to dá právě nějaký Číňan mástra a má tam Eze a Heimerdingera, tyjo. Ona možná fakt asi nejlepší cesta, tak je prostě tyjo hrát toho Heimera. A prostě nebrečet, no. Kámo, bez toho brečení to není ono prostě, tyjo. Prostě je to extrémně férový, jako v mástru tak mám být já, Standa, Mickey, Yara. Naopak třeba prostě Pardup, Filey. Pak teoreticky třeba Firebat ještě, Gaara a nějakých možná pár dalších lidí a to je všechno. Teďka mám 100 chutí dát toho Zeda. Jak se vám to líbí, čete? 6-4 Zed. Je možná lepší než 6-6 Fiora, tyjo. To the shadows. The dark beckons. No a mě to tak jako přijde teďko, že... ta Fiora tady bude totiž pořád něco dělat, ale tohle to je strašlivě broken, ty je. Tady vypadá skvěle, já to vím hodně čáčku, děkuju. Je to fakt... Nebudu říkat bomba, to je možná trochu přehnaný. Ale je to super. Koukal jsem na to balíky a 2 z 5 jsou od Mickeyho? No tak když taky dal Mickey 2x mástra jakoby s těma novýma balíkama, tak... jo, s těma jeho balíkama, tak samozřejmě. Master. Ok, Black Spirita nemá. To je velmi dobrá zpráva. By my honor, you must die. Sakr. Tady je ta trochu pain. Ale tady tu bariéru určitě chtít teďko nebudeme, takže dáme Asasinku. Ne, to je hloupost. Budeme ji chtít hrát. Pás. Precision and grace. Cut the breath. No, má Black Spear jenom jeden, takže prostě buď mě zabije Zed, tam mě zabije Fioru. Tam prostě podle mě není jako cesta jiná, ne. Marka, ok. Pff, ty pičo, tak to je hnus. Já normálně nevím, jestli jsem jediný. Já se nemůžu zvyknout na to, že jsem v těch Shadow Wars hraju ještě ty marky. Že prostě v tom balíku je tak hrozně moc utility spellů a tak hrozně moc utility karet, že to je prostě hnus. To jsem asi prohrál celá díky tomu, no. Jsem ztratil tlak a vlastně i stůl. Je co? Když hrajete proti Iony, tak prostě oni mají deny a třeba recall. A to je všechno, pokud tam nehrajete proti Yasovi, který hraje stuny. Ale proti těm Shadow Isles, tak prostě to je Marka, Glimpsa, Black Spear, název té karty, Vile Feast, to je šílený prostě. No, tak teď jdi pryč. Oh,
Kámo, tak to už tady jednou bylo, ne, dneska tohle. No, buď tomu toho hackera Marka může zabít, anebo mu ho vrátím do ruky. A já mu ho asi radši vrátím do ruky, protože se začínám trochu bát. OK. To je teda dost divný, jakoby trik tohle. Ale dobře. No, to je dva. Too easy. Ten taurení spell, který stunne všechny enemy, co mají 4 damage do útoku. No tak to je totiž, to je přesně právě ta karta, která... A to je přesně taková ta karta, kterou by si prostě hrál v Yasuovi. Protože on je krásný dát stun celému jako stolu, ale když to nedělá nic dalšího, tak je to hrozně drahý spell, který nám ještě je sloužil. No, jsme skoro vyhráli, tyjo. Že bychom zrušili ledrosové tu abilitu? Má to smysl? Nemá to smysl, že jo? Protože stejně, když teďko on zautočí, tak já jsem mrtvej, protože... On zahraje Hekarima. Hekarem dá 2-3 dvojky. No, takže já prostě stejně nebudu mít na to nikdy dost času, podle mě. To je se k zamyšlení tohle. Zase aspoň zahraje toho Hekarima, já budu mít na to čas. A jsme si teda asi OK, tohleto. Tak. OK. The order rewards its faithful. Mhm. Počkat, judgment plus 3 a 2, takže takhle. Jo. Potřebu manu, potřebu ještě manu. Tak. Okay. The shadow approaches. Jak to vychází teďko teda? Řekněme, že nemá Marku nic teda, jo? No, nebo jestli jí má jaký stejně vykantro, jo? Já mám stejně letálné, takže je to jedno. Jakoby, stejně jsem vyhrál já, ne? Stejně jsem vyhrál já. No. Okej. Okay. Okej, okay, tak dobře, tak teda v této bych asi normálně nevyhrál. GG. Pokud má Wild Feast, tak to ještě může být špatný, ano. To jsem zdátně měl blokovat tu 2-2. To mi vůbec napadlo. Kamon má fakt ten Wild Feast. Marka. Počkat, cože? Lol, ty vole. No, teďko pás kvůli Blackspearu. Nice. Vyhráli jsme. I never try me. Thank you.
Počkat. To dá až potom. Deny? What the fuck, ty vole? Combat? This will be quick. Je to tam! Ty vole! Tohle je balík, tyjo. Ježišmarja. Tohle to je úplně stejný, jako úter za 4 SM apokalypsy, tyjo. Tohle je fakt strašně hustý balík, opravdu.